Ahoj, pět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem z hry Sea Survival Gloria Victis a my máme před sebou písečnou bouři, my máme před sebou další díl, kde je trošku větrno a trošku prašno. Tady vyndáme vodu ze studní, máme za sebou útok, takže co, jsme hladoví, tři zranění, potřebujeme udělat bandáže. Potřebujeme udělat tři bandáže, máme jednu, uděláme dvě bandáže. Myslím, že my jsme taky zranění, tak to bude taky potřeba nějak asi upravit. Ty se pojď napít. Tady máme taky jednoho žíznivýho, ne tolik úplně, a tebe taky. Tenhle ten je v pohodě, tenhle je v pohodě. Aisha je zraněná, ta potřebuje bandážovat, ok. Lehce zraněná, dobrá. Takže takhle uvidíme, jaká bude změna v rámci té píseční bouře vlastně, co všechno to udělá. Ono to přidává sníženou viditelnost, že vlastně no. Něco nám začíná už smrdět trošku, což je maso, to bychom měli uvařit teda hnedka. A vody máme docela, máme mlíko, to máme dobrý, počkej, já možná mu dám napít, ne, dáme mu napít vodu a těm dvěma dáme napít mlíko. On má červený. Tak, ty pojď sem. Ty pojď dodělat a ty pojď vařit. Počkej, vařit. Máš crafting, to by mělo se počítat jako vaření, tak je to dobrý. Tak, dobrá. Ty pojď udělat tohle to asi, že jo? Ty čtyři jídla. My máme čtyři, pošleme nějaký další tam. Ty mi teda děláš tady tohle to. Ty seš v pořádku. Hele, pojď se obvázat. Pojď se obvázat a pojďme se podívat, co tady potřebujeme teda dělat. Já bych možná, ty jo, a to maso se zkazilo docela rychle, mi přijde, ne? Nepřijde vám, protože nějaký neblahý pocit, jestli tady nehraje roli teplota. Uvidíme. Já bych si pořídil sušičku, co potřebuji na upgrade mimochodem. Cihly další, ok. Já si říkám, jestli náhodou nepořídit ještě druhou pec. Navíc cihel, jenže já nebudu mít pak materiál, no to je to, já nebudu mít materiál do toho, že jo, do té pece, takže si se pořídím pec, ale nebudu v ní moc nic dělat. Okay. Tohle potřebuju, nástroje prkna, okay. Nástroje prkna, to můžeme vyrobit. Uděláme sušičku, ta se bude hodit asi tak jako tak. Co můžu udělat jinýho, vylepšit něco? Ok, dáme sušičku. Tak, počkej, ty máš stavení? Ty máš stavení, ty bláho, já jsem to absolutně skvěle rozdělil, aniž bych... aniž bych věděl, nebo aniž bych si pamatoval, kdo co má. Skutečně, tak, ty děláš ty bandáže, předpokládám, dobrá. Tak jo, oši. A děvčata. A děvčato? Ok. Jmenové jednotné číslo, děvčato. Ty se pojď napít mlíka. Ty... Já nevím, jak tady bude moc bylinek tohodlen z toho. Každopádně to tam hodíme. Ty se pojď taky napít. A ty pojď ještě vyrobit jednu bandáž. Tak, ty se pojď... Co? Ty mi pojď jednu bandáž, výborně. Ty pojď sem. Musíme se podívat na ty kozenky taky. Ty jsi napitej. Co další mlíko. Co na tom kozy? Hladový, do prčic, furt hladový. Tak, ty pojď sem, tady máme tady máme tohle, ok, výborně. Co tam můžeme dát dál? Další cihly potřebujeme, tak tam dáme další cihly. A... Kde já dělám do prčic? Tady workbench, tohle potřebuju. Tak, tenhle nástroj. Výborně. A kolik já mám těch bandáží?
3 máme, dobrá, v pořádku, to můžeme postrádat. Okej, okay. já budu muset upgradeovat... Tohle to budu muset upgradeovat. Já to mám upgradeovaný, to je automaticky upgradeovaný. Do prčic, nebo jsem to upgradeoval? Ne, jo? Ne, nevím, okej, okay. Sakra. Napište mi do komentáře, že jsem to někdy už upgradeoval. Nebo je to od začátku. To je zajímavý. Okay. Přemýšlím, co můžeme dělat dál. Můžeme poslat ty věci. Asi pošleme ty věci. Pošleme jim jídlo nějaký rozhodně. 4 kousky jídla jim pošleme. Pošleme jim nějaký cihly. Nebo co potřebuji na ty... Protože já škudlím cihly. Já na něco škudlím cihly a teď nevím na co. Možná na upgrade. 6 cihel. Doprčit, upgrade, jo. Cihly jim ještě posílat nebudeme. Další útok by měl přijít za 2 dny. Nevíme, jaká síla, to musíme vyzkoumat. Zatím jim pošleme 1, 2, 3, 4. A 1, 2, 3, 4. Já nevím, jestli posílat mlíko nebo vodu. Já bych to poslal takhle, jako něco. A všechny bandáže pošleme. Dobrá. Chybí jim zbroj, tu nemáme. Máme dvě těla. Dobrá, to jim pošlete. Tak, to jim pošlete. Ty mi pojď vyrobit, co potřebujeme na upgrade. Ježišmarjo, obrovský věci. Látku, okej, to nechci. Pojď mi vyrobit ještě jednu bandáž do zásoby. Ty tady kraftíš tohle. A já potřebuji prkno. Vidíte to, já potřebuji prkno. A prkno potřebuji vyrobit tady. Jo, ježišmarjo, teď mi to došlo vlastně. Já potřebuji vyrobit prkno a na prkno potřebuji tohle a na to potřebuji tohle. Takže to je teďka cíl hlavní. Upgradeovat tohle. Cihly a materiál. OK, dobrá. Cihly, materiál. Jo, a vyrobit potřebujeme jídlo pro zvířata. Tak, ježišmarjo, tolik věcí. Možná si běžnu. Fodr, tak, jasně. Pojď se napít, ještě toho mlíka, ať jste napitý. Já jsem ho měl nechat napitý, protože to je poslední, nejde poslední, ještě ty můžeš, tak. Fodr. Pojď dá nakrmit zvířátka. Ještě to jedno maso musíme zpracovat. A ty bys mohl jít rybařit třeba. Tak, ty bys mohla jít, já nevím, bys pojď odpočívat zatím chvilku, odprčic. Takhle. A ty pojď ty zvířata udělat, zkusit. Tak, z masa. Z masa, ono se automaticky zvolí to zkažený, dobrý. Inefficient materials, OK, takže... Maso je inefficient material pro zvířata. Wow, zajímavý. Tohle bychom měli taky upgradeovat asi docela brzo, co? Prkna. Tady mě strašně děsí to, že máme od začátku 4 kotlíky. A docela potřebujete na upgrady. A říkám si, jestli náhodou jako co, v jakém pořadí upgradeovat za ty kotlíky, které máme. Protože pak se bude muset vyrábět vlastní kotlíky, že jo? To je jedna věc. Druhá věc je... Druhá věc, jestli z toho udělám jídlo normální nebo fodr. Fodr. Jestli z toho udělám jídlo normální. Dobrá, udělej z toho normální jídlo. Tak, ten rybaří ta odpočívá, můžeme to zrychlit. Bude to chtít pak zpracovat ty mrtvolky taky. Já očekávám, že příští den už budou zkažený trochu. Dobrá. Nic toho asi tady neuděláme. Nic toho není. Co na práci. Tak. Viator... Demetrius by mohl scavengeovat. Ty bys mohl scout enemy lines a ona konečně se vyléčit spát v posteli. OK, dobrá. Jdeme na to. Tak, ty bláho, víte, jak daleko by bude muset jít, abychom se dostali k těm inactive passům? Hodně daleko.
Potřebujeme něco, louč. Lopata tam jedině jedna, ne? Jsme tam nechali někde, ty bláho, já nevím, já bych rád jich šel objevovat dál, jako dál, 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 ale... Přemýšlím si, ok, Star Scavenging, uvidíme. To záleží, jak to bude teďka s tím, no, s tím. Dobrý, ale tady žádný stráže by hrbejt neměli, že jo? Zkusíme jít sem. Tady tyhle věci, co jsme tady nechali. Už si nepamatuju samozřejmě, co tady je. Lopata a hnojivo, ok. No, tady jsem nebyl. Přinejmenším některé věci prostě nechám někde jinde, že jo, to je jedno. To beru, super, to je paráda. Tady můžeme rychle, tady nikdo není. Hnojivo tohle, ok. Pak zhromážíme na jedno místo. Nahoře jsme určitě nebyli, mám nějaký pocit, že jo? Tady vzadu jsme taky možná nebyli. Především to přesunu třeba tady na začátek do tohle bordelu. Hele, prknu a materiál, to je super. No nepřesunu, takže hnojiva necháme tady. Tohle si vezmu a tohle si vezmu, děkuju. Jako hnojivo teďka úplně nepotřebuju, počkej, tak necháme hnojivo hnojivem tady. Hnojivo teďka nepotřebuju, fakt že ne. Tak necháme veškerý hnojivo tady. Víme, že tady je hnojivo, teda vy víte a vy mi to připomenete, až to bude potřeba. Já nevím, já jsem to zapomněl už. Až to bude potřeba, jak to zapomenu. Ach jo, dobrá, bylinky to super, to potřebuju. Tady už jsme byli asi, že jo, a to bude nějaké, nebyly to bláho, co tady, to je spousta míst, kde jsme nebyli, já myslel, že jsme byli, nebyli. A, paráda, o top, to potřebujeme, bylinky potřebujeme. Všechny tyhle věci jsou krásné. Dřevo potřebuju, materiál potřebuju, to potřebuju teďka hodně. Bylinky, další... Jako vezmu to, kdybych náhodou nenašel nic lepšího, ale pochybuju. Třeba dřevo. Klasický, normální, obyč dřevo. Výborně, to nemám kam dát. Takže tohle jde pryč, tohle jde sem. Tohle dáme sem. 10 materiálů bude muset stačit. Lopatu, cennosti zatím nepotřebuju. Vezme materiály. Lopatu taky úplně jako nepotřebuju. By mě zajímalo, jestli je třeba... není takový... cihly, materiály. Materiály rozhodně, dej to sem, cihly. Chceme cihly? Místo čeho? Kurňa, tu lopatu furt oddaluju. A dávám ji dál a dál. Nevím, zatím necháme cihly možná. Cihly potřebuju, ale ne asi úplně nezbytně nutně. Tady bude dřevo, ne? Ne, to je tohle zase. To můžu vzít jenom po 10, jasně, ok. Není větší stack než 10. Tady je zase to stejný. Oh, to jsem nepohledal. Wow. Škoda, že to není nějak zvýrazněný, ale to už je asi na vás si to pamatovat. To není spíš jako... Jakože nějaká vyloženě špatná mechanika ve hře nebo výtka hře, jakože by to mělo být vyznačený, je to potrava. Ne, jako bylo by to super. A zase na druhou stranu by to bylo jednoduchý. Že bychom viděli to, co bylo. To, co už jsme prohledali, že jo. Bude to poznat člověk rychle, jako jakmile k tomu přijde, no, to, jakmile to začne prohledávat, tak jako. Tady třeba něco není? A to je dole, ty bláho, to mě zmátlo, si říkám, tady je nějaký příběh. Ne, není, ok. Dolů. Dolů teda potřebujeme lopatu, že jo. Můžeme to ještě... On se blíží to. Já to odkopu možná. Sice teda tím přijdu o slot, že už nestihnu nic sebrat. Rychle domů. Do prčic, takový kousíček byl a už je nemocnej. Sakra. Tak, noc byla klidná, jasně. Zjistili jsme sílu nepřátel. Zjistili jsme 22, máme 23, to je paráda. A možná ještě posílíme, protože budeme mít nějaký zdi. Můžeme dát dvě, můžeme dát kámen rozhodně tam. Můžeme dát, to tam můžeme dát.
Dobrá, teď jak je kdo na tom? Demetrius je unavený a nemocný. Demetrie, bych si lehnout. Ty pojď sem se napít, ty pojď sem se napít. Tak, dobrá. Jdeme na to. Dám ještě jeden den, to stihneme. To musí být rychlovka tohle z toho. Napito. Jídlo sem, tyhle tady běháme jak idioti. Normálně, to je fakt tohle. Já jsem se mohl najíst tam. Pojď se napíst. Tak, ty jsi první, pojď sem. Jasně, voda, dobrý. Tak, teď to zpomalím, protože musím přemýšlet, co budeme dělat dál. Kdo má stavbu? Ona má stavbu, že jo? Ona je stavitelka, jasně, ona je stavitelka. Pojď se podívat na budovy. Ty, pojď vzít ty cihly, super, akorát se dodělali, krásný. Nice. Ty jsou furt čestý, ty mrtvoly, to je dobrý. Okej. Okay. Máme materiálu spousta. Co jsem s tím chtěl dělat? To prčic. Upgradeovat tohle, co potřebujeme. Tak. Tohle, co je nejdůležitější. Wow, 6 cihel. OK. Takže ty mi rovnou dávej cihly do toho zase. OK, cool. Ona mi upgradeuje tohle, to můžeme zrychlit. Demetrius, ten se léčí. Já mu na to nebudu dávat medicínu, jako. Já ho nechám takhle chvilku odpočnout, to je dobrý. Co? Nepotřebujeme ho. Nějak vyloženě nutně. Někde, aby fungoval. Tak, to máme mlíko a zvířata jsou stále hladová. To je fakt peklo s těma zvířatama tady. Já jsem normálně, já přemýšlím o tom, že jednu tu kozu zabiju, protože oni žerou strašně moc toho. Žerou strašně moc jídla. Mi to začíná tak jako připadat jako docela relativně zajímavý řešení tohoto problému těchto žravých kos. Sandstorm, tady vidíte ten vliv počasí, ok, nebo efekt nějaký. Dobrá, já jsem mohl něco s tím poslat, já jdu zatím rybařit, tak. Dobrá, to jsme postavili, výborně, takže teďka můžeme postavit pilu. 4 dřeva a 3 látky, jo, vlákna, což je docela masakr. Postav to zde. OK. Budem pak muset jít třeba někdy taky na jako výpravu pro dřevo, nebo pro ten otop, že jo, pač do toho žere spousta toho. Tady vlastně je to jiný, že nemusíte připravovat dřevo na jako palivo, že máte, že hledáte to chroští, nebo co to je. Co já vím. Čeče, tebe bych možná poslal do pryč asi od toho, ty jsi unavený. Pojď si taky odpočnout. Kašli se na to. Já nevím, tohle mi přijde taková jako relativně asi ztráta času, nebo ne. Stejno. Dobrá, a já jsem chtěl upgradeovat něco, že jo, a teď nevím úplně co. Chtěl jsem upgradeovat tohle, ne. Tohle možná, akorát nevím, co mi to umožní. Jo, rozhodně jsem chtěl vyrobit tohle, ale to jsem rozhodně chtěl vyrobit, to potřebujeme. Bum, bum, bum. Ale ty prkna jsem, myslím, že na něco potřeboval a teď já fakt nevím, ty vole, za boha si nespomenu, co jsem chtěl? Jsem potřeboval něco prkna. Jesus. Tohle je debil. OK, máme akorát. Výborně. Nice. Kukuku. Tak, až se o to všechno postará. Ambasadorka. Je masakr, že vlastně jenom chvilička v tom červeným přes den a už je nemocnej. Jenom chvilička a už je nemocnej. To je hustý, no. To je pěkná opičárna. Takže, tady můžeme vyrobit ten, co to je? Upgrade this building by crafting cheaper than this extreme crafting scheme. On mi to neřekne, co to je, ale to bude tahle blbost. OK, co potřebujeme na upgrade? Relativně všechno, co můžeme vyrobit. Nástroje, prkna jsou drahý. Prkna jsou šíleně vzácný. Cihly. OK.
Jo, a teď by to chtělo vyrobit další tupec, pač cihly, že jo? Jo, a poslat věci, počkej, takže kámen jeden, pošleme, rozhodně. A to je všechno asi, co zatím, víc poslat nemůžeme. Pošli kámen. Možná jsem mohl poslat ještě tu jednu cihlu. Pač tam mě nezabije a že mi bude chybět a jim to pomůže. OK, pošli to rychle, ještě než začne. Tohle to. Ten je odpočatý viátor docela. Ty jsi nevyléčený, ale... Nejsi vyléčený, ale jsi docela odpočatý. Tři mlíka, wow. Jsou hladoví, příště budou velmi hladoví. OK. Já jednu kuchnu asi tu kozu, ale máme jídla ty bláho dost? No, říkám teď, ale za chvilku toho bude málo. Tak, scavengeovat nemusíme. Vy dva, Viatore a Demetrie, asi spěte v posteli a ty půjdeš scavengeovat, jasně. Dobrá. OK. Tak jo, jdeme sem. Tam jsme teda odkopali tohle, takže si sebou nic brát nemusíme. Maso smrdí, tohle zatím v pohodě. Ty zajímavý, že maso smrdí, ale ta mrtvole v klidu. OK. Tak, jdeme sem. Stále je bouře písečná. Stále je bouře písečná. Ale my jdeme dolů. Jdeme do údolí. Tam nevím, jestli jsou stráže. Tak aktuálně jdeme s člověkem, který má nejvíc slotů v inventáři, 8. Nevím, to je těžký jako odhadnout, jestli jsou tu stráže, zvlášť teďka v písečný bouři. Protože... Vidíte prd? To je velký, to je super, tolik dřeva. A nevím, jestli můžu běžet, nemůžu běžet, že jo? Jak moc jakoby budu vydávat hluk? Jestli ten hluk je furt stejný, když běžím v písečný bouři, protože přece jenom písečná bouře jako je taky docela hlasitý. Je taky docela hlasitá, takže... Jestli ta hra to bere v potaz. Jako, nedivil bych se, kdyby brala, ale nedivil bych se ani, kdyby nebrala, že jo. Říkám, že ta hra je tak inteligentní na to, že by to mohla vzít v potaz, ale na druhou stranu je to taková jako detail, že bych se nezlobil na tu hru, kdyby to v potaz nebrala. Tak, tady máme nějaké setkání, takže... Vchod je téměř kompletně schován ve stínech tady okolních skal nebo okolních kamenů. Jeskyně není zcela přírodní, chodba byla rozšířena s nástroji. Tohle by mohla být jedna z těch jeskyní se skrytými zásobami prozkoumat. Když se chystáš vstoupit do jeskyně, uvědomíš si, že celá podlaha se hýbe jako celá podlaha se hýbe jako obrovská basa želé. Vstup je plný hadů. Jenom ten obrázek jsem zahlídl. Hadí, proč to musí být hadí? Indiana Jones. Přes ně se prostě nedostaneš, aniž by tě kousli jedovatí strážci tohoto místa. Budeš potřebovat louči, aby si je odehnal. Jasně, tak se vrátíme později. OK, takže tady budeme potřebovat tu louč. Výborně. Já třeba si říkám, že tohle je jedna z takových těch... záleží, co tam bude, jo. Záleží, co bude vevnitř. Ale že to může být jedno z takových těch míst, kam chcete vyrazit třeba jako první, protože tam píše, že to může být, nějaká jeskyně se skrytými zásobami. Co když je tam jako mega, jsou tam mega věci, jako mega zásoby a je to jedna z těch věcí, kam se chcete dostat úplně první. Proto máte třeba tu louči, že jo? Máme tři v inventáři, proč? Proč máme tři louče v inventáři? Když v předchozím scénáři jsme potřebovali upgradeovat pomalu, ne, potřebovali jsme upgradeovat nebo nepotřebovali, teď nevím. Nejsem si jistý, stanici, abychom mrtvola něco, abychom mohli i vyrábět.
Tak jo, už se rozednívá. Oh, tady je nějaké... Oh, studna, pozor. Oáza. Yes! To jsem potřeboval. Tohle vezmu, tohle nevezmu. Tak, já se potřebuji podívat, kde jsem. Jsem tady. OK, to se blížíme někam. Tady je studna nějaká. Oh, to je hodně dolů. A tady je stráž, tady jsem zahlídl. Jo, jo, je tady stráž, OK, mizíme. Mizíme domů. Dobrá, já vím, že nemám plný inventář, ale se nedá nic dělat. OK, takže tenhle ten průchod, tohle údolíčko je volný. Tady nechodí stráže. Nejspíš. Ani to nestihneme asi včas tam dojít. Budeme mít nějaký úpal, nejspíš chytneme. Tyhle, zase to bude kousíček, zase kousíček. Tyhle, stihli jsme to. Nice, tak tak. To bylo velmi tak tak. OK, útok se blíží v dalším díle, protože tohle bude dneska všechno. Více toho nestihneme v této epizodě. Dva dny jsme stihli, to je až, koukám, že je pořádně žíznivá chudák. Takže jo, ještě by mě zajímalo, jestli tam jako, jaký všechny faktory ovlivňují tu žíznivost, jo? To není jenom čas, jenom období od posledního napití. Tam to určitě musí ovlivňovat práce, kolik toho dělala, co dělala, že jo? A to, jak dlouho třeba trávila tím scavengeováním, a jestli scavengeovala v tom žlutým, jo? Kde je jako teplejší už. Já si myslím, že všechno tohle to ovlivňuje, že tam jsou modifikátory různý v té hře, který to nějakým způsobem tu žízeň jako zvyšujou. No, to je jedno. Tak jako mě tak blesklo hlavou. Každopádně, tohle je pro dnešek všechno. Já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video. Pokud se vám líbilo, dejte prosím like, napište komentář a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.